Dobrý den, jmenuji se Dáša a jsem váš průvodce online semináře mnohonásobných zdrojů příjmů budované na principech Roberta Allena. Společně se zde učíme, jak nakládat s penězi, které již máme. A když budujeme rezervu, je důležité si pamatovat následující motto. Peníze nepřicházejí do chaotického prostředí. Čím více chaotický je váš finanční životní styl, tím méně peněz budete přitahovat do svého života. Zní to drsně, ale je to pravdivý. Možná se teď ptáte, co mě, Dášu, opravňuje vás, jak si školit v této oblasti. Máme úspěšnou obchodní firmu a začali jsme budovat náš mnohonásobný zdroj příjmu v roce 2009. Z nuly jsme vybudovali úspěšnou obchodní firmu s milionovými obraty, které právě mají základ ve finančních principech, které učí Robert Allen. Takže to vyzkoušené, osvědčené, funguje to. Existují totiž 3 finanční dovednosti, které tvoří základ veškerého finančního úspěchu na celém světě. Není tedy důležité, jestli jste Rockefeller anebo paní Omáčková z Třeboně. Každý z nás může zbohatnout za předpokladu, že dělá konkrétní kroky konkrétním způsobem po určitý čas. Finanční nezávislost se dostaví. První finanční dovednost je važte si peněz. Pokud si nevážíte peněz, nebudete schopna je kontrolovat. Kdo nemá kontrolu nad svými penězi, nemůže nic ušetřit. Když nic neušetříte, nebudujete žádnou rezervu, kterou byste mohla dále rozmnožovat. Chce to zkrátka uvědomělou akci. Následující příběh znázorňuje, jak miliardář John D. Rockefeller učil své děti první finanční dovednosti vážit si peněz. Když se Rockefeller rozhodl vyplácet svým synům kapesné, určitě ho nevedla snaha na nich ušetřit. Syn Nelson říká. Dostávali jsme 25 centů týdně a zbytek peněz jsme si museli vydělat. Nelson peníze navíc vydělával pěstováním zeleniny a chovem králíků. Vždycky jsme pracovali, dodává. Všichni chlapci museli vést osobní účetní knihy a denně v nich provádět záznamy. 10% příjmu museli dávat na dobročinné účely. 10% ušetřit a zbytek vyúčtovat. Každý měsíc od nich otec vyžadoval, aby udělali ve svých účetních knihách uzávěrku a byli schopni říct, co se stalo s každým vydělaným centem. A toto je vedlo k pochopení hodnoty peněz. Druhá finanční dovednost je kontrolujte své peníze. První krok k zajištění kontroly nad penězi je organizace vašeho finančního života pomocí jednoduchého systému evidence. Když je systém jednoduchý, budete jej následovat. Věřte mi, funguje to, já jsem živým důkazem. Většina lidí mají jeden hlavní zdroj příjmu, který se rozuteče na různé náklady nenavratně kamsi. Povětšinou se jedná o rychlé uspokojení momentálních potřeb či tužeb, aniž by se plánovalo rozmnožování zdroje příjmu. Třetí finanční dovednost je spořte své peníze.
Klíčem k finančnímu úspěchu je kontrola toku peněz. Neboli sexy terminologie cash flow. Každý to dneska používá, ale bohužel většina tomu nerozumí. Do důsledku. Máte již jeden hlavní zdroj příjmu. Pro budování finanční rezervy, kterou můžete dále rozmnožovat, je nutné získat přehled a kontrolu nad veškerými náklady, aby vám na konci měsíce zbývaly peníze. Psst, tento měsíční přebytek je tajemstvím finančního růstu.